A v noci na kraštení Jiřinka skutečně hrál. Ale, ty no, do toho ještě hráš do toho pořadu. Potřebuji nutně vědět, jako, jakou postavu. Ne, to dokonce pořadu musíme zjistit. Já to potřebuji zjistit, opravdu, protože se tam hlavně kvůli vám, abyste vy to věděla, co jste tam hrál. No, to nebyl Panoš. Ne. Ne. Já si myslím, že to bylo v té hospodě. Třeba tam hrála hodně, a pak jí vystřihli, ty? To je ještě horší. Tento pořad sledujte na iPrima.cz, přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.